Přeju vám pěkný den. Popovídáme si dneska o Británii, o tom, jakou roli bude hrát v budoucím světě, jak se o to snaží, co jde a co jí nejde, co je trošku mimo, co jde, jakým způsobem bude nebo nebude Británie zapojená v novém uspořádání světového pořádku a BRICS, o tom, jak to Britové zřejmě hrajou na všechny strany. Asi jo, asi už to tak je. O tom, o čem trošku byl summit BRICS, ale ekonomický konkrétní rozbor nechám na jiných erudovaných, ale já vám řeknu nějaké věci, které jsem zaznamenala ze strany Británie a z toho, co se řeší tady. Další velká věc, o které se budeme bavit, a to je velká radost, Indie přistála na měsíci. Zatímco Rusům se to bohužel nepovedlo teďko, tak naopak Indům se to povedlo. Země BRICS tady vypadá to, že hrají hlavní roli v tomto. Nicméně, není to všechno, jak vypadá a zlato, jak se třpití. Tady v metru vidíte, to nám tady vyšlo minulý týden, který den to byl 24.8., tak se zde ukazovalo, jak se Indové raduje. Samozřejmě, protože Indové žijou i tady v Británii, indický premiér, tak se radují všichni, protože mají velkou radost, že jejich země se dostala na měsíc. Co je na tom zajímavé a úplně skvělé, je, že všichni se radují, že se dostala Indie na měsíc. I když samozřejmě je tomu třeba v médiích, řekla bych, věnována menší pozornost, než by měla být. Třeba v českých médiích to jenom tak jako projelo, což si myslím, že by nemělo, protože podle mě to je taky zásadní věc. Co je na tomhle ale úplně best of, je, že Britové trošičku zuří. Víte, proč zuří? Já vám řeknu, proč. Britové totiž v rámci reparací a v rámci určité jakoby humanitární pomoci dávají Indii poměrně velké částky. A v roce v letech 2016 například až v letech 2021 a to bylo 2,3 miliardy liber. A je to taková drobnost, že tenhle ten výzkum, to, aby se Indové dostali na měsíc, tak je stálo 75 milionů dolarů. Takže já nevím, nějakých asi 70 milionů liber, nebo tak nějak bych to přepočetla. Což je dobrá a špatná zpráva. Špatná zpráva je, že Britové mají tak trošičku pocit, že to v podstatě zaplatili, že to zacálovali. Ovšem na měsíci je indická vlajka a raduje se z toho indický prime minister. A jako takhle, Rishi Sunak má taky radost, o to žádná, protože samozřejmě má indické kořeny, ale co si budeme povídat, Britové trochu zhoří. Je blbý, když zaplatíte cestu na měsíc a nikde není vaše vlajka, vy se z toho neradujete. I když, jak říkám, část Britů se raduje, protože část Britů samozřejmě má indické kořeny, ale je to trochu blbý. Co ale na tom je zajímavé a co se ale hodně řeší, je to, kromě toho teda, že si Indové udělali za britské peníze cestu na měsíc, což je poměrně tragikomické, tak je to, že se zajímavý point, který tady v téhleté debatě GB News, kde to rozebírali, tady vidíte vlastně reportéra, tady je taková, jakoby začíná to takovou jakoby trošku přestřelkou slovní, je to taková debata, kdy moderátor samozřejmě na druhého svého kolegu, konzervativního novináře, vyjel jako něco, že je globalista, tam se trošičku jakoby to, proto on jakože je patriot. No a zároveň prostě, jestli nadhodil téma, jestli je v pořádku, že se teda Indům posílá tolik peněz, že jsou určený hlavně na nemocnice a nastavení nových nemocnic, škol, humanitární, vlastně, aby infrastrukturu, aby se zvedly platy pracovníkům vlastně v těchto profesích v Indii. A zatímco jako v Británii v tomhle smyslu strádá. No a samozřejmě Británie tady vydává tyto peníze Indii, což je mimochodem, ale v rámci tedy reparací, jestli jsem to správně pochopila, jakoby za kolonizaci, ono se to slovo kolonizace je takové opatrné dneska, takže některých jaksi věcí, jaksi reparace Indy, a oni si z těch reparací, které jsou ale určené pro ty školy a výstavbu těch škol a vlastně té infrastruktury, se té sociálně edukační, tak oni ušetřili na základě toho peníze a šupli si to na měsíc. A zároveň ještě dělají revoltu a chtějí, já říkám totiž trošičku BRICS, říkám, že je taková, já to nazývám spoura bývalých kolonií. A to trochu tam úplně jako
to nesedí na to Rusko, ale jako těch velkých částí to je. A teď trošku jako Britové zuří, že Indové se emancipují za jejich jaksi prachy a lítej si na měsíc za jejich prachy. Nicméně, abychom se dostali k meritu věci, takže o tom trošku má být i ta debata. A tadyhle vlastně reportér konzervativní, taky vidíte, že jeho background není vyloženě anglický, já mám pocit, že je právě také indický. A ten se velmi ohnivě proti tomu ohrazuje. Zajímavé ale je, čím on argumentuje. A samozřejmě ta debata potom také v podstatě tam ty ostatní komentátorky říkali, že vlastně proč ne, že peníze, které se investují do Indie, takže se jim vrátí potom na investicích, protože opravdu jsou velké, velké. Skutečně nepodceňovala bych, a skutečně velký vykřičník, nepodceňovala bych současné chvíli vztahy Indie a Velká Británie, mimochodem, nebo Spojené království. Mimochodem, myslím si, že budou hrát velkou roli a je možné, že pozitivní i negativní zároveň, a to jak ve vztazích, myslím si, že Británie se postupně stává, ať už si to myslíte nebo ne, jakýmsi mostem mezi revoltujícími zeměmi a takzvaně západními zeměmi. A revoltující země BRICS a další. V té bipolarizační fázi světa to vypadá, že Británie na jednu stranu sice stojí velmi pevně na západní straně, ale já vám garantuju, že ona ty drápky má všude. A teď díky Brexitu si to může dovolit, protože není vázaná některými věcmi. O tom ještě popovídáme. A tady vlastně tahle debata například ukazuje, a takové debaty jsou velké, já dokonce vám prosím doporučuji, pokud chcete informace získávat například o Británii nebo o celkovém dění ze světa, doporučuji vám striktně nesoustředit se pouze na jenom překládání si zpráv z BBC, Guardianu nebo GB News a celkově. A dívejte se i na debaty. Dívejte se hlavně na debaty. V těch zjistíte různé názory a další konsekvence. Pokud skutečně chcete vědět, co se ve světě děje. Takže třeba tato debata byla tedy velmi výživná. Mimochodem, a to vám chci teď říct, ještě se vrátíme k té cestě na měsíc. Tady velmi dobře ten redaktor říká, ten konzervativní tento, který teď mluví, tak říká, velmi zajímavý point má, velmi zajímavou myšlenku vystihl to, že je spočítáno, že Indové tedy zaplatili za tu cestu na měsíc, jak jsem už zmiňovala, 75 milionů liber je stálo dostat se na měsíc. My víme tedy, že Rusko vlastně také mělo úplně stejnou misi, tedy oni opravdu říkají, že to je stejné. Já jsem řešila, jestli to náhodou není trošku jiné, jestli tam neměli víc úkolů, ale prý to byly dvě totožné mise, která teda bohužel se nepovedla, ta jedna, ta druhá se povedla. A zajímavé je, že ta indická tedy stála těch 75 milionů, promiňte, ne liber, ale dolarů, oni to přepočítávali na dolary. A zatímco Rusy stála totéž mise, tedy neúspěšná, ale to jedno, stála 200 milionů. I think it's impressive that India have managed to do that mission. How and I think it cost thought? It cost well, no, but in terms of a government spending, public spending, £75 million is not a lot to get to the moon. I think it cost Russia about $200 million to do the same mission. So well done to the Indians for doing it cheaper. Dolarů. To znamená, že Indové se dostali na měsíc s náklady třetinovými než Rusové. A teď si spočítejte, že to bude ještě o několika násobek menšími náklady, než se to děje třeba v případě NASA, amerického výzkumního centra. Takže já bych cestu na měsíc Indů, přestože je zaplacená britskými penězi, a není tam ta britská vlajička, ale je tam ta indická, jo. Což, jak říkám, Britové z toho radost nemají. Je to takový trochu jako ožehavý téma dnešní dnu. Takže jako je to taková sdílená joy, radost, ale trochu, víte co, když už je párty, tak si na ní taky chcete trochu jako smrsnout, když už ji platíte. No a nicméně tady velmi zajímavý point, že to vypadá, že Indové za prvý se opravdu postupně stali mohou stát technologickou velmocí. Samozřejmě
je bude asi velmi sledovat Čína. Oni se i snaží v rámci toho BRICS, totiž každá země je velmi kompetitivní. A i když ty země BRICS vypadají, že jsou jakoby namířený proti západu, tak oni zároveň, ale jsou kompetitivní i mezi sebou. Protože každá země musí ukázat, že má co těm druhým nabídnout, aby vlastně od nich i něco dostala. Stejně vlastně, když jsme viděli na tom summitu o BRICS například Putina, který měl telemost samozřejmě, nemohl tam být, víme proč, a on vlastně nabízel, že vlastně jim dá těmhle zemím BRICS, že jim nabízí potravinovou pomoc, obilí a tak dál, a že si tam nebudou účtovat třeba dopravní náklady a podobně. A v podstatě vlastně i, a to si myslím, že ještě to jsme viděli pouze na internetu, šel stream, když jste viděli, streamovala se vlastně celá konference, a stále přiznám, že úplně celý stream jsem nestihla, a některý kusy oni potom nenechali, nebo možná, že budou, ale ono vlastně ještě něco dobíhalo ještě včera. Mám pocit, včera ráno, ne předevčírem. No prostě to ještě dobíhalo potom a samozřejmě spousta jednání byla v zákulisí. A ta veřejná část byla podle mě jedna velká důležitá služka byla, co se jednalo zákulisí, tedy bez těch kamer, to je podle mě to, co se bude doopravdy dít, a plus vlastně takový to velký halo ukazování, jak jsou ta veřejná část, která byla podle mě i message západu. No, nám, aby řekli, ale to jako, my jsme technologicky si uděláme tu konferenci úplně v pohodě i bez vás. Máme ji na stejné úrovni technologicky jako vy. Všechno v podstatě s vámi streamujeme, technologicky vidíte, všechno tam máme jako celý. Tady vidíte, že jsme prostě suverénní země. Indický prezident zmiňoval, několikrát tam zmínili Gandhiho a Mandelu jako vzor pro země BRICS, což je velká message západu, co se budeme povídat. A hlavně Británii, bolestivá, která mezi tím teda zacálovala jejich cestu na měsíc, což je fakt, promiňte, ale tak dál. Je tam vidět, že ty země se snaží protože musíte... Každá země má v rámci mezinárodní politiky absolutní nebo komparativní výhody, což je podle mě úplně jako základní věc, co se učíte v základech ekonomie, že jo. Takže tam prostě se a ty země, na nich je hrozně vidět, že oni to jako chtějí ukázat. Takže a zajímavé bylo, že třeba i čínský prezident a další tam velmi mluvili o různých svobodách a mám pocit, že i o lidských právech a takovýhle věci. Já jsem byla jako překvapená, jak se snažili vlastně brazilský prezident tam mluvil hodně o klimatických změnách a apeloval, aby nezapomněli tyhle země, že oni potřebují vlastně si řešit svoji část přírody, že ty země, co mají moře, nebo vlastně různý třeba pralesy a podobně, ten tam na to taky docela apeloval, to bylo pro mě docela zajímavé. A další je, musíme si uvědomit, že všechny ty země zkouší nějakým způsobem digitální měnu. Vlastně víme už ohledně ruského rublu. Já na webu z londýna.com překládáme postupně, vlastně necháváme v čisté původní formě vlastně překlady. Teďko vlastně jsme tam dávali o tom, jak je libra a digitální se připravuje, digitální rubl, digitální euro. Zajímavé je, že ve všech zemích, samozřejmě Čína má tu svoji, už je testují další dobu. Já si říkám, Rusko vlastně mimochodem digitální rubl testuje už od roku 2020, nebo začala připravovat od roku 2020 mimochodem, jo. Takže to asi nebude jenom o tom, že chtějí digitálním rublem obejít sankce. Podle mě to je i vyrovnání se západu, možná je vůbec otázkou, jestli digitální rubl nevznikl současně jako myšlenka s digitálním eurem a nějaký dolarem a podobně. Já bych vůbec nepodceňovala vydávání digitálních měn, zároveň bych to asi nepřeceňovala, zase úplně uvidíme, jak to dopadne. Protože je zajímavé, že ve všech zemích jsou proti tomu poměrně jako silný hlas lidu. Zajímavé je, že v Rusku proti digitálnímu rublu protestují hodně lidskoprávní organizace. A zajímavé je, že lidskoprávní organizace neprotestují proti digitálnímu euru třeba a dolaru, všimněte si. To je zajímavé, ne? Co je v jedné zemi špatné, druhé dobré, přitom je to velmi kontroverzní záležitost té digitální měny přece všude, že? Protože jak se konkrétně vlastně dokonce třeba Rusové právě argumentují, říkají, že to bude dobré, že přece dáte dětem
peníze na jako kapesné s tím, že si mají konkrétně za ní koupit svačinu, no aby to neutratili za nic jiného, tak to bude vázané, že opravdu to mohou utratit pouze za konkrétní svačinu. Což zní vlastně jako hezky na jednu stranu, na druhou stranu si musíme uvědomit, že v tom případě vlastně ty peníze budou vázané vlastně úplně, jakoby mohou být vázané na všechno, že skutečně můžete někomu poslat peníze, ten dotyčný je nemůže utratit za nic jiného, když mu k tomu něco dáte, což jako už potom působí trochu jako barterově a v momentě, kdy začnete mít barterovou měnu a vázaný ten výměnný obchod na něco jiného, tak je otázkou, jestli nakonec lidé, kteří se začnou bouřit proti digitálním měnám, jestli si nakonec nevymyslí nějakou jinou barterovou smyčku. Protože peníze, výhoda peněz byla přece v tom, že jste nemuseli, že hrnčíř, když měl hodně hrnečku a vyměňoval to třeba se zemědělcem, který mu za to dával různý ovoce, zeleninu, ale už měl potom od něj hodně hrnečku, tak říkal, já ti dám zase zeleninu, ovoce a prosím ti, dej mi za to něco jiného, ne pořád ty hrnečky, jo. Tak vznikl, jo, a stejný vlastně se všema, takže ty lidi v té vesnici, kde každý něco dělal, tak aby vlastně mohli si vyměňovat ten výměnný obchod, nemuseli jak slepička kohoutek, když jo, já ti dám dobře, tak ty mezi tím vyměň ty hrnečky tadyhle, prostě já potřebuju, já nevím, nějaký boty, tak se ševcem, tak mu dej nějaký hrnečky tomu ševci a on ti dá boty, já si potom od tebe koupím ty boty, nebo necháš mu dobrozdání, že já si můžu od něj vzít ty boty, jakože tobě jsem dal zeleninu, ty mu za to dáš ty hrnečky a tak dál a tak dál. Tak aby se nemuselo tohle dělat, tak proto vznikly přece peníze, že jo? Aby se nemuseli přenášet, tak vznikly například šeky a podobné věci. A v tom byla ta výhoda peněz, že právě vlastně jste měli tu svobodu, že jste mohli si je utratit potom za co chcete. A v momentě, kdy budou peníze zase vázaný, tak je to poměrně jako nonsens. Že jo? Smysl to samozřejmě dává, dává to smysl, je to třeba zajímavá věc ohledně výměny zboží, když dostanete zboží, tak opravdu, nebo když prodáváte dům, to je pravda, když třeba kupujete, prodáváte dům, byt a vlastně řeší vám to ten moment, než vlastně vy nabídete to vlastnictví, než to nabíde platnosti v tom katastru třeba nemovitostí a tak, a že opravdu ty peníze budou vlastně vázané přímo konkrétně v rámci té jakési kryptoměny toho blockchainu, že tam bude ta poznámka, že opravdu a že se tomu dotyčnému vyplatí až v momentě, kdy ta nemovitost bude opravdu v ten moment vaše a že to bude opravdu přesně v ten moment projde ta výměna. Takže to bude, nebudete potřebovat služby advokáta nebo někde ukládat vlastně peníze, rezervační smlouvy a podobné věci. Nebudete vlastně de facto muset, no rezervační možná, jo, ale nebudete muset vlastně tohle vlastně řešit, to ukládání těch peněz například. To je třeba dobré. Pokud tohle, já si myslím, že je důležité zkontrolovat, aby ty digitální měny zůstaly opravdu jenom u těch věcí, ale aby skutečně neovládly celé pole působnosti, aby zbytek těch peněz jsme si s nimi mohli dělat, co chceme. Takže třeba tady to si myslím, že jo, vidím tam nějaký plusy u těch digitálních měn a nějaký, ale bohužel nějaký minusy. A vzhledem k tomu, že jsme se během pandemie a poté teď vlastně bohužel vidíme, že dokážou toho vlády zneužívat a nejen vlády, a tak a že v těžkých časech se bohužel stane, že vždycky nějakým způsobem se začnou ozývat z davu takový ti lidé, které jinak normálně nikdo neposlouchá, a najednou, když říkají to, co podporuje stát a dočasná nějaká agenda, tak najednou se stanou těmi kápy v těch, no, nebudu to radši ani komentovat. A takový lidé potom, aby rozhodovali o tom, zdali vám budou nebo nebudou vydány nějaké peníze nebo na něco. To je také jako diskutabilní. Takže to opravdu vidím velký problém. Nicméně pokračujeme a dál. To jsou tady digipeníze. Takže digiměnu hodlají vydávat všichni. Dokonce si říkám, jestli ten, kdo vydá první digiměnu, tak podle mě bude ve výhodě. A myslím si, že země BRICS se budou snažit vydat tu digiměnu co nejdřív, protože když ji nejdřív vydáte a nejdřív vymyslíte systém, jakým se dá platit, tak to může fungovat. Jo. A ještě jako jsem, tak vlastně jste vlastně vždycky ten první. Jo. A většinou, pokud jste šikovný, tak velmi rychle získáte monopol. A ty druhý už jako sbírají zbytky toho trhu. No, to je třeba to, co se stalo díky Facebooku a takhle. Všechny ty ostatní sítě už je těžký. Facebook, Twitter, když vždycky vzniknou nějaké nové, tak musí bojovat o přežití a je to pro ně daleko těžší. Když se na to podíváme, těch sociálních sítích je strašně moc, ale vlastně známých, jakých je opravdu jako pár. No a já
si myslím, že to právě taky souvisí s BRICS zeměma tady. A ještě si všimněte jedné věci, že když vlastně vnímáte to zasedání, ten summit BRICS a to jejich konání, tak vlastně z těch 5 zemí, což je tedy Brazílie, Brazílie, Rusko, Čína, Severní, Jižní Amerika, Afrika. Jo, řekla jsem jich 5. Teď už budou plus, protože se budou rozšiřovat, ale těch základních je 5. Jo. Všimněte si, že vlastně pouze Čína v tuto chvíli a Rusko jsou jediné nezávislé země, také podle toho v podstatě jednají. Ty ostatní 3 jsou de facto vlastně pořád nějakým způsobem koloniálně nebo nějakým způsobem vázány, například Británie. Indie, tedy jak jsem už o tom mluvila, je velmi pořád svázána Británií. Jižní, ono je to jako, já říkám, protože je to jako South, že jo, a já místo to občas mám tendenci říct Severní místo South. Jižní Amerika, Jihoafrická republika prostě, že jo, Jižní Afrika, Jihoafrická republika. Tyhle 2 země jsou vázané hodně, že jo, Británii pořád a jsou tam ty vazby, jo, když se podíváte, tak vlastně ten prezident nebo guvernátor nebo kdo to je, tak ten vlastně naposled byl, král Charles ho vlastně zval, byl mezi jeden prvníma přijatý na téhle té gala večeři, tam no, tady, jak se směje. Tak vlastně pořád si Británie udržuje vlastně tuhle jakousi kolonii, nekolonii už dneska. No a Brazílie vlastně také není úplně, ta je zase svázaná hodně se Severní Amerikou například. Tam vidíte, že ty země vlastně byly navyklé na určitou nějakou pomoc těch zemí, které nějakým způsobem vlastně třeba i vykořisťovaly, když se to tak řekneme. A jako třeba Čína, jo, teda Indii. Indii teda vykořisťovali a teďko jí teda dostává peníze zpátky ve formě reparací, ovšem jako dělá si z nich výlety na měsíc, teda výlet první. A je to, no je to prostě zajímavá story, když to takhle zjednoduším, že si, pardon, musím zkontrolovat, jestli se mi tady ten mikrofon nějak nezadusil. No snad to je slyšet. Mám sklouzl totiž. No a takže já bych chtěla jenom poznamenat, že si myslím, že vnímám a tady ty země BRICS jako takovou revoltu, že samozřejmě Čína vlastně taky si zažila, že jo, svoje jakýsi koloniální časy, Hongkong a tak. A vidíme tam, a myslím si, že ten konflikt Rusko-Ukrajina to velmi zrychlil, jo, tohleto. Ale už to bylo připravované další dobu, protože oni všichni viděli, že když třeba v Afghánistán něco, tak jim prostě zmrazejí peníze. Rusku zmrazili peníze. A bych řekla, že už to začali toho mít plný zuby, že Amerika nebo Británie, když si řeknou, tak zmrazí peníze. A myslím si, že tím pádem proto oni hledají nějaký vedlejší cesty. A zároveň samozřejmě je to výhodná cesta, jak si i podrobit domácí obyvatelstvo. To je vlastně a nejzajímavější na tom je, že tohle to evidentně hodlají dělat jak země BRICS, tak i takzvané nezápadní, takzvané demokratické a lidskoprávní země. Včetně samozřejmě Bruselu, který je vysoce lidskoprávní, o tom žádná. A ne, Brusel je lidskoprávní a mimo Brusel, mimo Evropskou unii, ale Evropské unii bych řekla, že se pokouší o nějakou jinou cestu. No, takže já si myslím, chtěla bych zdůraznit ještě ten vliv Británie, abych se vrátila zpátky tam, kde jsem začala. Británie a její vliv bych nepřeceňovala, a to z toho hlediska, že Británie, přemýšlím, jestli to mám říct, nebo berte to trošku jako s nadhledem, takový trochu jako vtip, ale zatímco velká část lidí, hlavně v Česku a tak se, nebo i všude na světě, že jo, de facto dá se říct, že říká, je to válka Ruska a Ukrajin, nebo je to konflikt, válka mezi Ruskem a Ukrajinou, tak já bych možná řekla, že to je že to je válka mezi, když tam máme nejaktivnější země, tak je to mezi Británií velmi aktivně v tomto smyslu podporovanou, dotovanou, ať už ve formě nějakého think tanku,
duševního know-how, finančního, materiálního z Ameriky, vedeného z Ameriky, aktivně samozřejmě zapojeného i z řady zemí Evropské unie, či mimo Evropskou unii evropských zemí, vedenou skrz Ukrajinu a ukrajinský lid převážně, s nenápadným zapojením pár vlastních lidí, s Ruskem. Takhle nějak to na mě působí. Protože Británie, ačkoliv vypadá, že nic nedělá, nebo jakože sem tam přijme třeba Zelenskýho, nebo sem tam něco řeknou, nebo že nějak něco jako pošlou, nějaké zbraně, nebo tak, já mám pocit, že oni jsou v té válce velmi zainteresovaní. Ono se to hodí, protože Američani by také byli rádi zainteresovaní, ale Británie to má trošku blíž, a zvlášť přes Evropskou unii. A navíc Británie umí velmi dobře takové vymyslet strategii, vycvičit k tomu některé lidi a konkrétně samozřejmě vojáky, nebo teď jsem zapomněla, jak se to řekne, nějaké konkrétní jedince partizánského stylu třeba, a pak dělat takové různé sabotáže. Já řeknu jednu věc. Strašně moc si přeju, aby se ukázalo, že nemá prsty v Nord Streamu. A nejsem si jistá, že to bude úspěšné. Já vím, že jsem jako... Všimli jste si totiž jedné věci, že ačkoliv jsou za Nord Stream jaksi podezíráni třeba z Nord Streamu, sabotáže na Nord Streamu, Američani nebo Rusové, všichni se dohadují. Všimněte si, že nikdo nikoho ani nenapadá zeptat se a nemůžou. Nemohli to třeba naplánovat a vycvičit ty případně třeba Ukrajince, kteří to udělali, nemohli to udělat Britové? Proč se nikdo ve veřejném prostoru na to nezeptá? Asi to tak není, proč ne? Ale proč se nikdo nezeptá? Operaci Anthropoid taky tenkrát udělali, že ho Gabčíka toho vycvičili přece Britové. Oni v těchto věcech jsou skvělí, nebo ta přehrada a tak. Jako já bych úplně nepřeceňovala. Neříkám, že to udělali, ale je to takový docela britský styl. Možná se ptáte, proč by to udělali. Udělali by to Evropské unie, vždyť by tím uškodili Německu, uškodili by tím řadě zemí Evropské unie nám a tak. Nepodceňujte naštvanost Britů za Brexit. Je tady pořád spousta věcí, které byly odporné, které řada zemí Evropské unie, speciálně třeba Angela Merkel a další země dělali. A i když to tak nevypadá a Británie v téhle chvíli je na té straně proti Rusku, na té správné straně barikády s námi, tak to neznamená ještě, že nám nechá projít to pokoření, co jsme jim dělali během Brexitu. Já teda ne. Já mám čistý ruce, co se Brexitu týče. Já jsem stála na straně Britů. To mi nikdo neodpáře. I v tom negativním smyslu vím, že mi to mají lidi za zle. Ale úplně bych... Jak to říct? No víte co? Tohle bych nebrala jako argument. Proč by to neudělali Evropské unii? No velmi rádi, vemete dvě mouchy jednou ranou, že jo? Oslabíte partnera. Je to, a to je možná i to, co chci jako říct ještě dál, jo? Britové, opravdu říkám, nemám žádný potvrzení, že to udělali, jenom mi to přijde, že to je klasická britská strategická věc. Si všimněte, oni takovým způsobem velmi dobře bojují. Když se podíváte do minulosti, tak to prostě... Oni moc dobře ví, že by se ubránili jenom jeden den, kdyby byl jako konkrétní ten, který podle mě vůbec nebude, protože podle mě se ty země nehodlají mydlit otevřeně. Jim stačí, když vyřídějí Ukrajince, což je mimochodem dost smutný, za podpory našich samozřejmě některých šťastných českých válkychtivých lidí. No ale co se dá dělat, no? Tak takhle to je, je to predikce a Britové jsou mimochodem, ale Britové na rozdíl od Čechů, kteří jsou v této válce velmi emotivně zapojení a nepoužívají moc logiku, ale takhle používají, preferují používání emocí nad logikou, což je nebezpečné, zvláště tak zásadních věcí, jako je politika a válka. Což Britové takovou chybu nedělají. Vzpomeňte si, že na začátku toho konfliktu, té války, přece, vzpomeňte si, oni nechtěli přijímat ani ukrajinské uprchlíky. Až teprve, když si to spočítali a rozhodli se, že by to nějak, jako to, tak pak teprve začali, ale spousta jich zůstávala na hranicích, řekli, že přijmou jenom ty, kteří jako členy rodiny
těch, kteří Ukrajinců, kteří už jsou v Británii, a strašně dlouho jim to trvalo. Pak tam začal takový obrat, kdy oni se najednou začali uvědomovat, že to nebude jenom taková jako rychlovka, ale že by z toho mohli něco vytřískat. A že kdyby Ukrajinu přetáhli a udělali by takzvaně novou Evropskou unii, já jsem už o tom mluvila mimochodem na začátku toho konfliktu. Bohužel Boris Johnson, vzpomeňte si, jak aktivně vlastně jezdil na Ukrajinu. Rishi Sunak samozřejmě v jeho stazích se Zelenským pokračuje. Nicméně, Boris Johnson velmi aktivně, dokonce se o něm proslýchalo, že chce být generálním tajemníkem NATO v Bruselu, dělat kariéru, dokud potom Američané nezačali preferovat tu svoji kandidátku, která má ukrajinské kořeny. A vlastně poté vlastně Británie a navíc si vzpomeňte, že na to konto, když vlastně Britové začali hovořit o tom, že by začali dělat nějaké nové evropské společenství, do kterého by přizvali Ukrajinu, které by pomohly, a plus klidně třeba i jako další státy, tam to jako naznačili. A vzpomeňte si, že na to konto velmi rychle přišlo pozvání, takové to prapodivné pozvání, které vlastně nějak zamrzlo. Do dneška pozvání takzvaně z Evropské unie Ukrajině. Já si myslím, že to totiž nebyl vzkaz jenom, podle mě ten vzkaz Bruselu nebyl pouze do Moskvy, ale byl i do Londýna, by the way. Nepřeceňujte to, že máte jenom částečné informace, musíte brát všechno v kontextu. Nepodceňujte britskou naštvanost z toho, jak to bylo 4 nebo 5 let naprostýho pekla, to, co Britové dostávali od unie. Kapky, odporné kapky. Proto mimochodem Britové, vlastně ti brexitáři, ta část, ta polovina Britů, brexitářů velmi ctí Václava Klause, který vlastně v těch nejhorších, nejtěžších časech vlastně Brexitu, té bitvy, on přijel a podpořil brexitáře. A Václav Klaus má obrovské renomé jako vlastně bojovník o svobodu, jako bojovník proti právě tomu molochu byrokratickému. On měl standing ovation, přijel, myslím, že to bylo 23. května, nevím teď, jestli to bylo den předem nebo ten den, kdy se konaly v roce 2019 poslední volby do Evropského parlamentu pro Brity, který vlastně už oni neměli být, protože už měli být tu dobu pryč unie, ale vlastně nemohli být, že díky Ženě Miller a dalším problémům. A tenkrát vlastně sem vlastně nejezdili ty politici, když přijeli, tak se ošklívali všichni ti evropští politici a Václav Klaus byl vlastně jeden z mála, velmi malého mála, který můžete napočítat na prstech jedné ruky, ani to ne, politiku, kteří, oni třeba jim projevili nějaký, ale projevili to třeba potichu, jo. A on byl jeden z mála, snad možná i jediný, možná kromě Orbána a tak, byl v podstatě jeden z mála jediný, který skutečně přijel a podpořil a trval na tom, i když samozřejmě politik, který nebyl v danou chvíli, jakoby neměl post, už byl jako bývalý prezident, a já si myslím, vsadím se, že i kdyby byl na tom postu, že by se zachoval stejně. I am, dear Brexit friends, you should, in the forthcoming elections, you should give to all of us, you should give the whole rest of Europe a good example. Many Europeans need it, and many are waiting for it. Don't disappoint them. I am really glad to be here with you tonight. Thank you very much for your attention. Thank you. Fantastic. A z toho důvodu vlastně Britové mají k nám velmi dobrý vztah, protože jsme je podpořili v těch velmi těžkých časech díky Václavu Klausovi, a tohle se vůbec třeba v Česku neřeší, jo? Nebo nezmiňuje, zapomíná se na to, nebo vůbec vím, že česká média to tenkrát ani nezaznamenala, já jsem to teda dávala na web, to ano. No ale, a takže to byly těžké časy a nezapomeňte, Britové si tohle pamatujou, jako nezapomenou. A takže jejich kroky nejsou někdy jenom protiruský, ale oni myslí, zatímco fakt český politice vidím, jako chápejte, když se podívám v Česku, diskutuji s někým v Česku, tak vždycky vidíte, nebo s novinářima, tak vidíte, že oni vždycky vidí, jakoby, no musíme vyhrát proti tomu Rusku, jako dobrý, a kdyby jsme proti němu čirou náhodou vyhráli, tak co pak? Jo, nebo prostě něco s Evropskou unií. A co dál?
jenom čeká se v Česku, kdy přijdou nějaký směrnice z Unie, nebo nepřijdou, nebo co. A to Britové nedělají. Ano, teď je válka s Ruskem, ano, co z toho můžou vytřískat? Můžou udělat díky tomu novou Unii, sakra, to se nepovedlo. Prostě rychle si, Evropská unie si rychle stáhla Zelenského k sobě. I to byl fakt jako argument. To bylo, nepodceňujte tenhle moment, nepodceňujte. A Britové jsou pořád připravení. A protože Unie nikdy podle mě nevezme Ukrajinu, a NATO taky nikdy nepřijme Ukrajinu jako člena, tak za ně Britové se stáhli, ale podle mě čekají. A protože oni ví, že Unie tohle nikdy neudělá, protože oni se budou bát, tak si a budou pořád jenom to takhle šidlit a dělat, jakože to oni v podstatě vlastně jediné, co udělali, tak koho to vzali? Norsko, Švédsko, nebo do toho, no tyhle ty země, že jo, ty, který předtím do Unie nechtěli, teda do NATO, pardon, nechtěli, tak se vlastně na tom svezli a Ukrajinu nikdo, nevím, o ním to jenom slibujou. A Ukrajina, až se budou mít, že jenom tahají za statky pro vás, tak si myslím, že potom možná je nechá jakoby by to a pak Britové chňapnou. A Ukrajina je velmi dobrý most pro přes. Ukrajina je totiž velmi dobrý most pro ty, pro Ázii vlastně, jo, mezi Evropou a Ázií ještě, jako strategicky. To jsou prostě různé věci, které, jako, jestli si myslíte, že Západ nebo že Britové bojují za ukrajinský lid proti Rusku, ne, jako to je čistý boj pro pozice. No a teďko ještě jsem teda chtěla, jo, a ještě Rishi Sunak, jenom v rychlosti. Rishi Sunak je... Řeknu to takhle, ať je trochu vtipný. V Londýně, a je to jeden z důvodů, proč jsem v Británii a v Londýně, protože, ne proto, že bych jako hledala nějaké anglické, starou Anglii, to už tady fakt nenajdete, to musíte si prostě uvědomit a rozhodnout si, jestli tohle chcete nebo ne. V Anglii, v Londýně speciálně, je prostě obrovská multikulturní společnost a když potřebujete udělat nějaký celosvětový biznis nebo se napojit na lidi z jiných zemí nebo zjistit, co se jinde děje, tak je velmi dobrý být v Británii a setkávat se tady s lidma, protože jsou tady lidé z různých koutů světa. A speciálně vlastně teďko, jak bylo hodně lidí z Evropy, jako z Unie hlavně, ne že by úplně ubyli, pořád jsou, ale teď vlastně trochu víc převážují různí migranti, návštěvníci a tedy studenti a teda z jiných zemí, jako mimo EU. A vždycky je zajímavé mluvit, když mluvím třeba s lidmi z Indie, tak oni většinou jsou nadšený, většinou mají velmi, jsou tady velmi právě proudí podnikatelský víza, studijní taky, ale je hodně podporovaný fakt biznis. A oni jsou hodně pracovití, ty, co sem přijedou, opravdu tady hledají různý jakoby, kontakty, biznis a oni opravdu jako velmi pracují, mají různé pobídky, dokonce i startupový teďko v Indii. Takže z toho, co třeba vnímám, tak opravdu ta Indie fakt jede. A navíc je to tady výrazný téma tím, že premiér je indický a to je vtipný, že třeba když mluvíte s lidmi mimo Indii, jakoby s lidmi, kteří přijedou nebo žijou tady a jsou z jiných koutů světa, tak jsou takový žádliví trochu. A vždycky oni něco jako říkají, stěžují se třeba na svůj status vízový nebo něco a vždycky říkám, no. A vy máte jenom třeba ten buď půlroční, nebo musíte složit ty podnikatelské, mi říkají, no, a pak vždycky přijdeme a vždycky říkáme, no, ty Indové to mají, a říkají vždycky, Indové to mají trošku, říkají, no, protože tady mají svého prezidenta, premiéra. Říkají, Rishi Sunak se nazývá jako indický premiér. Je fakt, že on, protože on byl, on to není jenom, že je premiér, že jo, on byl předtím ministr financí a hrál poměrně důležitou roli ve vládě. Tady ještě jsem chtěla říct dvě věci, ještě bych zapomněla, už budu končit, protože pro boha už jsem hrozně dlouhá. A co s tím souvisí. Ještě to možná budeme probírat dál, uvidíme, co z toho bude, ale, a to souvisí teďko s tím, co říkám, ale vypadá to, že odskakuju, ale ne. Nadine Dorries je bývalá ministryně kultury z kabinetu Borise Johnsona a teďko je už řadovou poslankyní v novém kabinetu Rishiho Sunaka. A ona, a Rishi Sunak nejsou úplně za dobře, řekněme to kultivovaně, a ona je jednou z velkých kritiků konzervativců. Teďko o víkendu ona rezignovala na svůj i poslanecký post, takže v jejím obvodě budou doplňovací volby. Mimochodem, tady je to tak, že když nějaký poslanec rezignuje, tak ho automaticky nedoplní někdo, kdo je jakoby za ním, ale tady se konají v tom obvodě, jenom v tom jednom obvodě nový volby, prostě takhle to funguje. A
takže tam budou v tom jejím obvodě nové volby. A to přišlo jako zajímavost jenom říct. A ona, proč rezignovala, ona je hrubě nespokojená, kritizuje velkou korupci ve straně konzervativců a chce, sepisuje už nějakou dobu, už tím odchodem teda vyhrožovala nějakou delší dobu. Teďko to prý exkalovalo, protože Rishi Sunak proti ní prý posílá různý, jako hlavně na sociálních sítích a takhle, že šíří, že je prý podporuje šíření nenávisti proti ní a že prý už to došlo tak daleko, že k ní přišla nějaká policie, že už zaznamenala nějaké jako ohrožení a její rodiny, takže ona se rozhodla, že rezignuje. Vypadá to, že ji Rishi Sunak a jeho lidé podle jejího tvrzení nějakým způsobem zastrašují, ale spíš jako ve smyslu na sociálních sítích, než by někdo něco konkrétně nebo on to dělal, ale že Rishi Sunak a jeho lidi, že proti ní jdou. Je to údajně proto, že ona ve své knize chce otajnit, teď o tom ještě nechce mluvit, ale chce otajnit, jaké to je, co se tam děje a proč se Rishi Sunak dostal na toto místo. Kritizuje, že je nikým nevolený a je faktem, že když se tenkrát Boris Johnson stal vlastně premiérem, tak v podstatě do půl roku de facto vlastně byli, ano, v létě se stal premiérem a v prosinci byly volby, že by vlastně měly být správně také doplňovací volby, teda celé volby, aby si on ten svůj mandát mohl obhájit. No a vlastně kritizovala, v podstatě víceméně naznačuje přímo, nebo spíš nepřímo, zatím v tuhle chvíli, že Rishi Sunak se na svoji pozici dostal korupcí. Nesmíme zapomínat, že Rishi Sunak má manželku. On sám tedy pochází ze středostavovské rodiny, jeho rodiče byli lékárníci, byli to migranti, to indičtí, kteří žili nějakou dobu v Egyptě, pak emigrovali do Anglie, kde se jim narodil on. Rishi a byli lékárníci, respektive maminka lékárnice měla lékárnu, tatínek byl GP, to znamená praktický lékař ve veřejném zdravotnictví. Je to také speciální ještě věc. A Rishi pomáhal svých mladých let, aby se viděl na studium, pomáhal v lékárně mamince, pak se dostal na prestižní školu v Británii, studoval i v Americe, potom na prestižní škole tam se setkal se svojí manželkou. A takže Rishi Sunak sice vlastně byl vždycky zvyklý pohybovat se, jeho rodiče hodně pracovali, aby mu umožnili dostat se do vyšší třídy, protože Indové hodně ví, že strašně záleží na budoucnosti, v jaké kastě v podstatě jste. Ono, i když Británie nefunguje tolik na kastovní systém jako Indie, tak pořád je to zásadní důležité. Omlouvám se, pro boha, už to má 40 minut to video, ale no, snad to přežijete, když tak se mě vypněte. Tak, no a on mě prostě ten Rishi Sunak, Rishi prostě vlastně měl velmi dobré vzdělání a velmi dobře v podstatě žil, ale byl vždycky zvyklý, celkem byl pracovitý, dostal potom prestižní pozice. Ovšem říká se, že potom už po té, co se seznámil se svojí manželkou a ona pochází, její tatínek je vlastně indický, velmi, velmi, velmi bohatý obchodník a vlivný obchodník. A v podstatě to vypadá, že údajně třeba Rishi mu, když on dělal ve finančnictví, že mu vždycky zajistil jakoby místo. Je to otázku, že se Rishi Sunak není podle mě úplně jako neschopný, ale těžko říct. Jo. No a teď to začíná vypadat podle toho, co říká Nadine Doris, že a připravuje své knize, že ono to tak mimochodem funguje vždycky. Každá strana má své sponzory, to je legitimní záležitost. A ty sponzoři mají na to vliv. Když byl Brexit, tak vlastně tak v podstatě sponzoři si prosadili, Brexit Party si prosadili Borise Johnsona. Taky, to je pravda. Oni dokopali tu Brexit Party, aby vyměnila Theresu May, teda, ale kterou už nechtěl vůbec nikdo, jo, ani brexitáři, ani antibrexitáři. Takže ty si to, a oni jim dokonce pak pohrozili, ti sponzoři, že dají peníze, že vemou peníze konzervativcům a dají je na Joe Faragovi a Brexit Party, aby pokud nebudou schopní udělat ty volby a pokud nebudou schopní dostat se k moci a opravdu natolik a prosadit skutečně Brexit. Takže oni ty sponzoři té strany opravdu je fakt, že možná i určujou běh Británie. Jo? A není to pravděpodobně jenom Rupert Murdoch, jo? Mediální magnát, ale nechválně známý. Nicméně řekla bych, vypadá to, že obdobní buď stejní sponzoři nebo jiní pravděpodobně velmi chtěli právě Rishiho Sunaka na toto místo, protože původně, když se na to podíváme, tak původně neměla dokonce ani Liz Truss, neměla být premiérku. Já jsem vám říkala, měla to být velmi dobrá preference, měla buď Suella Braverman, taky vlastně Indka původem, takže jakože
nebo právě Penny Mordo, u které pak jsem vám říkala, že měla spojení s Billem Gatesem, ale ty byly velký favoritky a pak najednou byla Liz Truss a pak vlastně najednou, jo, vlastně najednou ty velký favoritky odpadly a bylo to takové divné, to jsem vlastně jako po každé byla překvapená, no. Nicméně je pravdou, že to bylo všechno jenom v té straně a že si vlastně, když ho nezvolil lid by si ho asi nikdy nezvolil, protože právě pro jeho hodně bohatou minulost to ani konzervativci většinou nechtí. Nicméně zajímavé je, že to opravdu, že to vypadá, že skutečně Indie má tím pádem, že možná to byli opravdu sponzoři, třeba i kolem pravděpodobně jejího otce. Možná to, co už říkám, je spekulace, to v podstatě ta Nadine více méně naznačuje, ale já nevím, jestli to je pravda, ona to ještě zatím neřekla. Jo. Takže je dost dobře možné, a berte v úvahu ve svém zvažování, co se všechno děje, úvahu, že je dost dobře možné, že velké indické lobby dostalo svého v úvozovkách Rishiho Sunaka. Řekněte si, tak dobře indického premiéra, ale tam byla třeba Suella Braverman nebo Priti Patel, tam jsou jiní členové vlády a řada konzervativců, kteří jsou také indové, proč zrovna Rishi Sunak. Je dost dobře možné, že nezáleží ani na tom, jestli jste ind, ale jestli jste ind s vlivnými konexemi. Možná tohle je to důležité, protože pokud je vlastně její tatínek, jeho manželky, její tatínek je velmi vlivný člověk finančně a zjevně i jinak, tak možné je tohle. Ale to teprve zjistíme. Takže je tam jedna varianta, že skutečně, každopádně ať už je to tak či jinak, tak je fakt, že v Indii po zvolení Rishiho Sunaka tenkrát, vlastně už je to skoro rok, nebo ještě to není rok, no, je to skoro rok, no. Tak bylo velké nadšení a je fakt, že Indové to také brali i jako velké plus. A oni totiž, Indové, nemají jak se rádi Churchilla, protože on je neměl rád, on neměl rád Indy a řekl na jejich adresu dost ošklivý věci. Jak si jako na jejich jakoby národní mentalitu. A proto oni byli rádi, nejen že se Rishi Sunak, jakože potomek Indů, stal britským premiérem, ale také, že to je konzervativec a že tím pádem čistí jakoby ty konzervativce. Takže tam bylo jako... A hodně to řešil třeba denní Guardian, Independent a tyhle ty levicovější takzvaně lidskoprávní noviny britské. Takže, jak říkám, a teď je vlastně zajímavé vidět, že Britové, že zatímco Indie se tváří, že bude hrát hlavní roli, možná dokonce se bude snažit hrát tu zásadní roli, ale zároveň vidíte, že jsou vázáni na financích z Británie, a zároveň je tam snaha se osamostatnit. A zároveň je dost dobře možné, že Britové si nechávají i tako, sice se šklebí ohledně Brexitu, ohledně Rusů a tak, ale zároveň si nechávají zadní kolečka v rámci určitého, jakoby mohou být určitým trojským koněm v Brexitu. Tohle je moje úvaha, prosím vás, hodně možná přitažená za vlasy, ale skrz Indy. Nepodceňovala bych tuhle možnou variantu. Jo. A nemusí to být nutně, jako že se budou snažit Brex potopit, oni se z toho můžou chtít, víte, Britové chtěli odejít z Unie proto, aby měli volný trh. Oni nechtěli přerušit své vztahy se zeměma evropskýma. Oni s nima chtějí dál dělat biznis, ale taky a zároveň, to a zároveň je nesmírně důležité, chtějí dělat biznis celosvětový. Takže oni podle mě se budou tvářit, a pojedou tu agendu, že oni jsou vlastně jako protiruský, že v tomhle jsou se Západem. Nesmíme zapomínat, že Američani dali teď ty, to jsem vlastně také už říkala v nějakém svém tom, že dali obrovské peníze Britům, je to asi 2 měsíce zpátky, obrovské peníze Britům na takzvaně na investice do energetické bezpečnosti. Mimochodem, asi jste slyšeli velmi diskutovanou věc, že Britové znova začínají čerpat plyn nebo těžit plyn a myslím ropu ze Severního moře, aby byli takzvaně energeticky bezpeční, což samozřejmě je trnem v oku. No nicméně nepodceňovala bych to a říkám si, že
Je zajímavé, že to, jako říkáte si, proč dávají Američani. Já jsem se bála totiž, že po Brexitu Joe Biden, v podstatě více mi to vypadalo, že když zůstane Donald Trump, když zůstane prezidentem, takže bude podporovat právě Británii po Brexitu. Jenomže to se nestalo. A Joe Biden se šklebil, že ne, že chce, aby byla Británie z Unii. Ale teď to vypadá jinak. Teď to vypadá, že i vlastně sám Joe Biden tu dohodu v podstatě s Rishim Sunakem podepisoval. Takže tam to vypadá, že Američané jsou, jasně, jsou to investice, takže oni čekají, že jejich obchodníkům, jejich biznesmenům, který budou investovat v Británii, kde by to mělo, tady by to mělo vlastně přinést nové pracovní místa, nové projekty a tak dále, nové startupy. Ale i tak, proč ty peníze neinvestujou třeba v Německu nebo v některé, nebo v Evropské unii? Ale oni se rozhodli, že investují v Británii. Já si trošku myslím, že jsou právě Britům za něco vděční, za to, že se ně odvádí docela dost kus práce, protože čili bych i četla třeba jinak, když se podíváte, kolik jednotlivé země vydávají na pomoc Ukrajině, ať už materiální, nebo i humanitární, nebo i vojenskou, tak třeba Británie vypadá, že dává velké procento svým způsobem v srovnání s ostatními ze svého HDP ku svému HDP, on se takhle počítá k tomu HDPčku, což je takový relativní. Ale já bych se z toho možná odečetla, že možná to nejsou všechno její peníze v uvozovkách, respektive ona si ty peníze vezme jinde, jestli mi rozumíte. Jo. Taky to vypadá prostě, že Američani, že za Američany dělají čas, práce, oni to takhle dají. Jako může se to, můžeme se to vysvětlit, jakkoliv chceme. Nicméně faktem je, že Amerika se rozhodla podpořit Británii, a to Joe Biden, což jsem nečekala. Takže, jak říkám, takže po Brexitu. Takže tady bych to velmi, velmi vzala. A čili Británie v tuhle chvíli má dobrou pozici s Amerikou a myslím si, že bude mít, ať to bude nakonec prezident, jaký chce. Polepšila se hodně pozici s Británií, jednak, že mají toho společného nepřítele, to Rusko, a jednak hodně pomohlo výměna Rishiho Sunaka, protože Evropské unii totiž, i když neoficiálně s těmi lidmi mluvíte, tak oni jsou alergický už na Angličany a byli už jako dlouho předtím, jim lezli na nervy, protože jim tam bourali systém, byli euroskeptický a hlavně Britové mají, Britové je s nimi někdy fakt těžký jednat, takže jako chápu, jo. A když se ještě navíc jako k byrokracii unijní připočítáte byrokracii britskou, tak jako to je jako fakt fičák, jo. Takže oni byli alergický na ně. A když to Rishi Sunak vlastně není, v podstatě on je Brit, ale jakoby není pro ně ten Angličan. Takže, a navíc má takový, ona trošku takový šarm, jako má Macron, toho si všimněte. A on obzvlášť ty, a to hrozně platí tohle na Ursulu, třeba von der Leyen, platilo to na Mutti Merkel a takhle. Na tyhle ty starší ženy, tyhle ty šviháci platí, které se asi dá pozorovat. A fakt to platí v té politice a oni se tomu neubrání, všimněte si toho. Takže Rishi Sunak se podle mě jako i daří relativně, i když se mu teda moc nevím, jak je dobrý zase vyjednávání, úplně se mu nepodařilo ještě dořešit spoustu věcí kolem Brexitu a tak. Ale vztahy s Evropskou unií v tuhle chvíli minimálně dostal na relativně skoro až i možná přátelskou úroveň, což je jako co říct po těch peklech s Brexitem. A hodně pošle namocených stazích, velmi slabé slovo mimochodem. Takže to je taky jako něco, čili oni mají, Britové mají slušný vztahy teďko s Američanama, s Britama, s Unií. No a vlastně teďko si potřebují nějak ty kolonie a nějak to, ty bývalý teda, a potřebují proniknout do Brixu, protože oni nejsou blbí, ale velmi dobře si uvědomí, že ty země Brixu jako vypadají, že pojedou jak draci. Samozřejmě ty země mají pořád své problémy, takže ten Brix samozřejmě bude mít problém. Oni bojují, každá ta země ještě se svýma specifickýma problémama. Ale myslím si, že to bude hodně zajímavý dívat se, jak se budou rozvíjet a hlavně, jaké další země tam budou. A Británie chce být u toho. Oni nechtějí zůstat jenom na západě, ale budou se tak 100% tvářit, takže budou na tom západě usazený, ale budou mít podkopaný takový malý tunílek pod Evropskou unii, se kterou si budou nahoře podávat ruku, ale dole budou mít podkopaný tunel do Brixu. Nepodceňovala bych to, že se něco takového může stát. To je všechno, co chci říct. Nebo ne všechno. To video bylo hrozně dlouhý a já vím, že jsem kolikrát uhýbala, řekla jsem v něm taky
Řekl jsem v něm hodně faktů, ale také hodně svých hypotéz, které berte s rezervou, ale dávám je hlavně proto, abyste o tom přemýšleli. Protože věci nejsou jednoduché. A nikdy teda nebyly mimochodem, jo, to není. A není to ani záležitost nějaké konspirace, jsou prostě řada věcí, které nemůžou ani jak vlády, úředníci, firmy, někteří, jako nemůžete úplně všechno říct jako publiku, protože byste si zničili nějakou výhodu, někdo by vás pak předběhl v nějakých věcech, inovacích a tak. Tak se mějte hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna.